Je to tady zas, dnes je to 9 let, co nahrávám videa na tento YouTube kanál Mr. Palačinka. Je to naprosto neuvěřitelné, je to fascinující, je to něco, co by mě před 9 lety nenapadlo, ale už je to 9 let. 9 let jsem to vydržel přes všechny ty hate komentáře, přes všechny negativní i pozitivní věci, přes pandemie. Tak tady stále jsem a stále dělám videa a jsem za to hrozně moc rád. Taky je to dneska 1 rok, co jsem dokončil tohleto studio. Já jsem o něm nedělal žádný video, protože mi to přijde hrozně trapný dělat video o tom, jak vypadá místo, kde natáčím videa, ale teď už to můžu říct po roce. Jsem hrozně moc rád za to, jak to vypadá. Myslím, že to celé tvorbě dalo takový lepší vizuální efekt. Myslím, že to vypadá prostě nějakým způsobem mnohem líp. Také mnohem víc experimentů, co se týká nasvícení videí. Používám trošku jinak světla, někdy to je vidět líp, někdy to je vidět míň, přece jenom teprve se to učím. 9 let jsem na to tak trošku kašlal, protože jsem tomu úplně nerozuměl. Dělal jsem to, co se tehdy mělo dělat, teď se to snažím dělat trošku víc filmově. U některých videí to je vidět, u některých videí to není vidět absolutně vůbec. Taky trošku rozděluju herní videa a tyhle ty v úvozovkách hlavní videa, protože na herních videích tak v pozadí je vždycky nějaká ta barvička, když natáčím nějakou filmovou recenzi, nebo se tady jenom povídáme o nějakých výkladech, je to tady nasvícený trošku jinak. Jsem hrozně moc rád, že vás stále má videa baví a doufám, že to bude tak i další rok. Příští rok totiž oslavíme 10 let na YouTube a 10 let to už je velká věc. To už je opravdu kus života. Letos vám toho tolik neřeknu, protože si to tak nějak už držím na ten příští rok, takže pokud vás zajímá víc, tak si prostě počkej rok. Hele, rok je hrozně krátká doba. De facto jste jednou vyspíš a zítra je to 10 let, 20 let, 50 let. Ojojoj, tvůj vás Mr. Palačinka a vítejte u 50 let na YouTube. A dneska si popovídáme o tom, jakou si vybrat urnu. Vlastně baví stále natáčet videa, stále budu pokračovat v dělání videí, stále budu dělat herní videa, budu dělat to, co dělám, prostě nic se nezmění. Pokud tady mám nějaké fanoušky série Hraju venku, omlouvám se, že loni Hraju venku 2024 nevycházelo tak, jak bych si přál, vyšly jenom 2 epizody, 2 divný, trapný epizody, na který nejsem ani trochu pyšnej. Bylo to z toho důvodu, že mě prostě v tom období bolely záda a potom už byla zima. Jako se mnou baví říct, prostě nebudu tam sedět v zimě, ne. Promiň, nebudu, Pepíčku, promiň. Pokud tady mám nějaké fanoušky Fortniteu, tak jděte na můj herní kanál Mr. Palačinka herní kanál. Tam plánuju teď video, rok jsem nehrál Fortnite, takže pokud máte rádi Fortnite a z jakého důvodu jste uvízli na tomto kanálu, což nechápu, tak můžete jít tam jsou herní videa, je tam Minecraft a další hry. A další srandy. Jo, všem za to, že tady stále jste. Nevím, co víc bych tomu letos řekl. Počkejte si rok a doufám, že se uvidíme opět u dalšího videa, ať už herního, reakčního, filmového, nebo nějakého toho shortu, a nebo u streamu. Budu moc rád za jakoukoliv podporu, za jakýkoliv pozitivní, negativní komentář, prostě vás mi tím pomůžete, jestli hezky a zase někdy příště. Ahojda!